Jaké je využití kryptoměn v dnešním světě? Využití kryptoměn v dnešním světě je rozsáhlé a teď se podíváme na některé z nich. Prvním nejčastějším využitím je investování neboli nákup kryptoměn a očekávání zhodnocení. I když to není přímý účel kryptoměn, jejich popularita roste a s tím i jejich cena. Vysoké zhodnocení přitahují čím dál více lidí a to podporuje i rozvoj této technologie a její adaptaci ve společnosti, například u obchodníků. Na druhou stranu jsou také období, kdy kryptoměny krátkodobě klesají a investoři jsou poté zklamáni, což může působit negativně. V dobách poklesu se vždy vyrojí názory o zániku kryptoměn a pádu ceny na nulu. Avšak z dlouhodobého hlediska i 90% ztráty byly opět dorovnány a hodnota vyrostla mnohonásobně výše nad předchozí maxima. O Bitcoinu se říká, že za svou desetiletou existenci zemřel již více než stokrát. Původním a hlavním cílem je vytvoření svobodné měny, jenž umožňuje bezpečné platby bez nutnosti prostředníka či třetí strany. A také snadné uložení a přenos vašeho bohatství kdekoliv po světě. Můžete mít miliony ve vaší kryptoměnové peněžence, která se vejde do kapsy, anebo si stačí pamatovat váš privátní klíč ve formě 12 nebo 24 slov a vaše mění je tak stále s vámi a přitom o tom nikdo nemusí vědět. Dalším využitím jsou anonymní či pseudonymní platby u obchodníků. Kdy u transakce není uvedeno žádné jméno, jen adresa v podobě čísel a znaků, která nemusí být s vaším jménem vůbec spojena. U nás je nejznámějším obchodníkem Alza.cz, ale využít platbu kryptoměnou lze i jinde. Populárním příkladem využití anonymity je kryptoměna Verge, kterou začal akceptovat internetový server s obsahem pro dospělé. A proto, když si u nich chcete zaplatit prémiové členství, nikdo ve vaší bance o tom už nemusí vědět. Anonymita však může být k nezaplacení i ve světě biznesu. Dalším hlavním využitím kryptoměn je možnost převodu peněz během pár minut po celém světě. Pokud máte strýce ve Větnamu, nemusíte už čekat na bankovní převod několik dní, protože skrze kryptoměnu to může zabrat jen pár minut. A to i o víkendech. Kryptoměny lze také využívat k mikrotransakcím a k zjednodušení a zabezpečení platebních serverů. Využití je tedy mnoho a určitě má smysl se o využití kryptoměn v praxi zajímat, protože se jich může obdovit mnohem více.